Bylo potřeba, protože sice to stojí, ale já si myslím, že ta akce je hodně důležitá, protože lidi si myslí, že z principu se na všechno zapomene, že když se něco ukradne, tak po delší době už se o těch věcech přestane mluvit. Ale tady jde o porušení mezinárodního práva a s tím se přeci nemůže nikdo směřovat. Když se něco ukradlo, tak zbytek celou historii, pokud to bude ukradený, to bude věc, která je ukradená a je postavená mimo zákon a my to na to budeme upozorňovat. Náhradní tuhletu pásku, všechno mám, jenomže jsem to zapomněl. A jak ten nepis jestli byl orgán Harvesty Clinic, nebo také orgán? Ne, my jsme tam měli... Chtěli jsme upozornit na to, že na Kosovu není život v pořádku, že tam ta společnost žije v velmi neevropských podmínkách. Srbové jsou v gétech, nemůžou vyjít ven, když vyjdou ven z géta, ohrožují se na životě vlastně, riskují útok na sebe. Chceme taky tady tou demonstrací ukázat, že na Kosovu gangsterské struktury, které mají krev na rukou, které jsou většinou váleční zločinci, narkobaroni a obchodníci s lidskými orgány, kvůli kterým popravovali nevinný lidi zajatce, takže jsou ve strukturách státu, který tady zastupuje paní prezidentka. Chtěli jsme to jasně dát najevo, co si o tom myslí. No a co teda? Co to říkal k tomu, že jsme tam Došla je oficiálno, ima napisano danas ovdje. Kosovo je Srbija! Kosovo je Srbija! Kosovo je Srbija! Kosovo je Srbija! Já si myslím, že jedna stránka je, co nám říká srdce, a druhá stránka je realita. My samozřejmě víme, že Kosovo je Srbsko, ale je potřeba v té realitě najít způsob, jak zachovat to srbské Kosovo, jak neustále hledat cestu diplomatickou, jak získat větší možnost ovlivnit dění v Kosovu, a to si myslím, že je právě na mezinárodní scéně, to znamená diplomati, tady chodí spousta diplomatů, cizinců, to je prostě ten největší, nejlepší čas a myšlenka tady na tom mezinárodním fóru. Tak já to teďka vemu na chvíli. Říkám, že jste hrozný, že nějak se ty Albánci žili museli. No jo, my vlastně asociálové.